Jak zvýšit počet lajků na vaší facebookové stránce? Tak na toto téma se dneska podíváme a já vám prozradím pár triků. Pojďme na to. Většina lidí na Facebooku rádi tráví svůj volný čas, proto si tam rádi hrají. Proto i vy musíte vytvářet příspěvky, které jsou takzvaně hravé. A jak na to? Vytvoříte příspěvek, který nabádá lidi, aby lajkovali. Ale nesmí to vypadat takhle. Líbí se vám tento příspěvek? Dejte nám like. Nebo příspěvek typu, jestli se chcete zúčastnit této soutěže, musíte dát like stránce, musíte dát like tomuto příspěvku, musíte napsat 3 lidi do komentáře, musíte nám dát svůj vzorek krve a tak dále, což už dneska nefunguje. A to by vám ani Facebook tohle nepovolil propagovat. V tom případě musíte být více kreativní, více sofistikovanější a musíte vytvořit příspěvek takový, který v podstatě lidé budou lajkovat bez toho, aniž byste je do toho nutili. Jak toho docílit? Přesně tímto stylem. Vytvoříte si jeden krásný příspěvek, na kterém budou 2 fotografie. Fotografie A, fotografie B. A vy se zeptáte, co upřednostňujete? Fotografii A, tak dejte like, fotografii B, tak dejte srdíčko. A protože si lidé rádi hrají na Facebooku, tak jim je úplně jedno, že vám ten like dávají, jestli to jsou srdíčka, jestli to jsou like, jestli to jsou smajlíci, jestli to jsou ty nové emotikony. Je to v podstatě úplně jedno. Oni provedli interakci s vaším příspěvkem. A co se nestane? Vy si každý ten like můžete rozkliknout a pozvat ho, aby dal to se mi líbí přesně u vaší stránky. Protože lidi si na Facebooku rádi hrají, takže ti lidi budou neuvěřitelně reagovat na tento váš příspěvek. Tím pádem se to i organicky bude šířit. A ty lajky budou dávat v podstatě i lidi, co nejsou mezi váš okruh uživatelů. A tím pádem vy budete sbírat lajky na vaši stránku. Přátelé, dneska takhle krátce doufám, že jsem vám malinko pomohl, že jsem vám dal nějaký tip, že to vyzkoušíte a že vám to bude fungovat. Budu moc rád, pokud mi napíšete komentář, že to fungovalo. Nebo jestli si myslíte, že to někomu může pomoci, tak hoďte pod toto video do komentáře, ať se na to video podívá a ten člověk sám zhodnotí, jestli mu to pomůže nebo ne. Klidně můžete dát like tomuto příspěvku a budu rád za každé sdílení. Přátelé, děkuji moc, že jste se dívali na toto video a přeji vám úspěšný den.